Již tradičně se na zahájení Kralupského masopustního veselí koná opravdová staročeská zabíjačka. Před domem dětí a mládeže má svůj krámek plný zabíjačkových dobrot řeznictví u Kohouta. Kolem jdoucí láká vůně tradičních zabíjačkových dobrot i podívaná na to, jak vznikají. I v půli února se zde bylo na co dívat. Pod šikovnýma rukama řezníka a jeho pomocníků se za chvíli vařily v kotli lákavé jitrnice, jelita a jiné masné pochoutky. Nechyběl ani svařáček a pořádný vepřový guláš. Připomeňme si, že po Kralupech se budou masopustní průvody a slavnosti konat i v okolí, ve Veltrusech a v Máslovicích.